Tak dělej, ukaž to. Já nechci fotit. Já tě natáčím, víš? Taky. Takže můžeš i povídat. Ne, já taky. Ne, já. Angelko, vydrž chvilku. Maminka nám na něco řekne do kamery. Dělej. Ne. Dělej. Ne. To je šikulka. To je šikulka. To je jaký černý. Já to jdu. Jo. To je taky krok. Jo. Tady ukáž pořádně kuličku. Já pijím fráby. Dobrý. To mi tam tak já. Jo, ještě tam hodíme něco. To taky hodí. To je pijatý. Tam to vidím. Co vidíš? Jak to upravuješ? No, já to nevidím. No tak si stoupni tak, jak tam já viděl. Dobrý, no takhle můžeš klidně stát, jenomže mi to nesmí jasnit prdelí. Prdelkaň se jasní. Kau, šikulka! Zastínila celou věcíku. Šikulka! Ano, jsem šikulka. A my to nechcem. A my tady nechcem. A my to nechcem. A my to nechcem.